Natočeno podle skutečných událostí. Policejní ředitelství Řím. Uškrtit člověka. To není sranda. Potřebujete na to tak 3 chlapy. Silný chlapy. A není to tak, jak se to ukazuje ve filmech. Trvá to víc než pár vteřin. Asi tak 5, 6, možná 10 minut. Proč jste se rozhodl mluvit? Budu mluvit, ale rozumějte mi. Já nezrazuju mafii. To mafie zradila mě. Zabili mi 2 syny. Bratra, synovce, taky zetě. Jestli mi něco chybí, je to vůně Sicílie. Dozrávající pomeranče, citrony, olivy, mořský vzduch. Ale dřív nebo později přebije tyhle vůně pach mrtvých těl. Mafie zabíjí policejní šéfy, soudce, státní zástupce, regionální politiky, novináře, senátory, policisty. Kolik už vynikajících lidí tak skončilo? Řeknu vám všechno, pane soudce. Ale musíte si uvědomit, že si u mafie otevíráte účet. Přímo u Totarína. A vyrovná se teprve, až zemřete. Chcete, abych pokračoval? Ano. Tak mi řekněte, co vás sem přivedlo. Proč? Cosa Nostra zabíjí ty státní úředníky, které stát nechrání. Musím vědět, jestli vás vaše okolí podporuje. Protože jinak mě neochráníte. Favignana, Sicílie o 6 let dříve. HBO uvádí Falcone. Giovanni! Víš, jak dlouho tě hledám? Snad jsi nemyslel, že jsem se zabil. Hulíš jako fabrika, je to jen otázka času. Hlavně nekus před Kiniči. Zrovna přestal. Takže máš tu práci, vítá tě Palermo.
Tak se ovládej. Giovanni, to je skvělý, začneš od začátku. Odešla s mým šéfem, Paolo. Se šéfem. Nechat se šéfem buzerovat je jedna věc, ale když ti přebere ženu... Co takhle jít něco zakousnout? Že prý má něco, co já nemám. Srdce. Jsem bez citu, Paolo. Dáme si vepřová žebírka, jako když jsme byli kluci. Jsem bez citu. Bez citu. Ty? Ano, většinou. Ale ne k přátelům. Se ženskýma jsem skončil. Ale no tak, to nemyslíš vážně. Už se o tom nikdy nechci bavit. Dobře. Poslyš, já teď musím do Palerma. Ozvu se ti. Paolo? Díky. Justiční palác Palermo. Na to mi nebudeš věřit. Představ si, že nepřišel. Já jsem čekala. Pořád jsem čekala, já už opravdu nevím, co mám dělat. Ale víš, člověk musí někdy umět odejít. No, vidíš. Jestli něco potřebujete, podejte si žádost ve 3 kopiích na příslušném formuláři. A ty jsou kde? Někde na cestě. Giovanni Falcone, korupční. Quincy, státní žalobce. Nemohl byste mi půjčit židli, než dostanu novou? Ne, lituju. Potřebujeme je. S Bohem. Pecorelli půjdeme? Děkuju. Giovanni, tohle je Rocco Chinichi, šéf našeho úřadu. Děkuju vám za tu příležitost. No, děkujte svým výsledkům. A hlavně Paolovi. Pořád o vás mluví. Tak, jestli něco potřebujete, No, tedy já... vydržte. Vemte si nějakou z domova. Až se tam dostanu. Ani ti nějakou sehnala. Adoptovali mě. Mohu? To je poslední. No, jsem rád, že vás tu máme. Jo, tohle je Francesco Messina, pracuje na stejném patře. Moc mě těší. Mě taky. Slyšel jsem o vás. Giovanni, no, dal bys mi cigaretu, prosím tě, došli mi. Co je to? Kolečko od mý židle. Tohle bude nejspíš ložnic. Tak, co říkáte? Hezký Aněs. I když pro jednoho trochu velký. A to se může změnit. No tak, Aně, No a co? To není normální, aby byl chlap sám. některé věci si člověk nerad připomíná. Giovanni, kam to chcete? Tohle tu nechci. Ale my jsme tam taky. Vemte si to. Dobře. Říkal jsem ti, abys to nedělala. Nedáš mi říct. Dobře, byla to chyba. Řekněte mi to, Pane Casaro, kolik mafiánů bylo zatčeno? 55, takže jde o jednu z největších operací proti mafii za poslední dobu. A máte opravdu dostatek důkazů? Bez komentáře. Prosím, jednu otázku. Kolik Bez ještě? komentáře, bez komentáře.
Žádáme, abyste okamžitě... Tohle je šílenství! Pane soudce, pane Kosto, jediný z 55 příkazů k zatčení není podepsaný. Co to znamená? Pane Kosto, odpovězte laskavě. Co to znamená? Všimni si. Nerozeznáš mafiány od jejich právníků. Jsou jako psy, podobají se svým pánům. Jestli nepřestanete, dám vás zavřít. Co se děje, pane doktore? Prošli jsme znovu důkazy, ale zřejmě to nestačí. To vy spíš nestačíte. Dejte mi pero. Promiňte, žádné nemám. No, tak vidíte. No, prostě. Tak je jeho podpis, ne A náš. je to podepsané. Promiňte, pane soudci. Jenom poznámku k dnešnímu ránu. Ty pány nechápu. To je tu zcela běžné. Máte řešení? Řešení na nezájem, na zradu. Sotva jsem přijel. Ale vy jste prý statečný muž, který zaslouží podporu. Rád bych vám nabídl svoji. Jak se jmenujete? Giovanni Falcone. Zastavte se zítra u mě. Narodil jsem se v La Calza. S mafiány jsem vyrůstal, hrál si s jejich dětmi. Dýchal stejný vzduch. Věděl jsem, co jsou zač. Abych nezapomněl. Tohle je vaše. Mám ještě jiné. Říkali mi, že jste pečliví. Měl byste zájem o případ mafie? Jistě. Víte, že je to nebezpečné. Ovšem. Nesmíte věřit každému. Dávejte si pozor, s kým se bavíte a s kým se chcete přátelit. Hlavně, ať je vaše nejbližší okolí při vás, protože když zůstanete sám, bitva je předem ztracená. Pak vás mohou zabít. Za půl roku jdu do důchodu. Polovinu času spím tady. Moje žena mě už skoro nevidí. Vy nejste ženatý. Ne. Dobře. Děkuji. Vězení u Ciardone, Palermo. Těší nás, že jste se ujal toho případu. Slyšeli jsme, že máte ohromný smysl pro spravedlnost. Pane, jestli jsou vaši klienti nevinní, mají štěstí, že jsem tu já. A naopak. Vy jste nikdy neslyšel slovo mafie? Ne. Můžete mi vysvětlit, jak se člověk se základním vzděláním stane majitelem 50 hotelů? Chodím denně do kostela. Já na zázraky nevěřím. Už jsem řekl, že o žádném letu nic nevím. Koupil jste si letenku na 2. březen a čirou náhodou bylo v tom letadle 10 kilo heroinu? Víte vy, v kolika letadlech se dá najít heroin? Ne, v kolika? To já nevím. A čirou náhodou jste toho dne měl u sebe 200 milionů lir? Tolik, co stojí ten heroin? Je to omyl. To je moje. Takže omylem jste mu předal 52 milionů v červenci, 51 milionů v říjnu a dalších 49 milionů v listopadu? Většina lidí na Sicílii se moc snaží se do ničeho nemíchat. Proč zrovna vy musíte dělat potíže? Jak by se vám líbilo pracovat pro mě? Já práci mám, proto jste tady. Tak to až příště půjdete na záchod. Ať vám radši někdo kryje záda.
Dobré ráno. Kdy pak jste přišel? Neodešel jsem. Chcete nás postavit do špatného světla? To nedá velkou námahu. Hezký, co? Jo. Jak vidím, pracuješ na tom udělat si tu přátele. Měl bych ubrat plyn, aby on nemusel přidat? Stačilo by zavírat dveře. Bylo zavřeno. Giovanni, bez přátel si tady naprosto ztracený. Jeden mafián z případu, na kterým dělám, je z toho venku. Víš, Anězin otec je soudce, takže zašel za Kostou a řekl mu, že jeho dcera nebude vdova a jeho vnoučata nebudou sirotci. Odvolal ti? Jo, zkusil to. Zvláštní, jakou má mafie moc. Dokáže tě zbavit nejen tvých nepřátel, ale i přátel. Nini. Ahoj, Paolo. Giovanni. Ahoj, Nini. Rád vás zase vidím. Škoda, že to musí být takhle. Nějaký chlápek s devítkou. Pochopitelně nejsou žádní svědci. Za 2 měsíce měl jít do důchodu. Nemohli počkat? Na chvíli jsem myslel, že jste to vy. Vypadáte zklamaně. Soudce Falcone, dobrý ráno. Tudy. Jsem Mario Fabri, tělesná stráž. Říkal jsem, že žádnou nechci. Tak se obraťte na bezpečnostní komisi. Raději řídím sám. Obraťte se na bezpečnostní komisi. Vás to moc netěší, že ne? Vlastně ne. Tohle musíte chtít dělat. Jestli se vám to nelíbí, nechte to. Rozhodněte se. Dám vám týden. Déle bychom nemuseli přežít. Co to děláte? Myslel jsem, že jedeme na policejní ředitelství. Tudy je to delší. Proč nejdete po okruhu? Protože je to jednosměrka. Je tam menší provoz. Ale nedá se tam otočit do protisměru. Soudce Costa tu často přespává. Kam ji chcete? Do kanceláře.
Pane soudce, Později. Giovanni. Paolo, zastav se později. Falcone. Pane Bože. Vstupte, prosím. Co tohle je? Bankovní záznamy. Kolik toho máte? Vyžádal jsem si záznamy o výběru hotovosti ze všech bank od roku 75. Když nemůžete sledovat drogy, sledujte peníze. Začal jsem u Giuseppa di Cristina, kterého zabili v teritoriu rodiny Salvatora Inserilla. V kapse měl šek na 10 milionů lir, podepsaný samotným Inserillem. K tomu převodní příkaz na dalších 20 milionů od neapolské Camory, která vložila stovky milionů dolarů na další účty mafiánských rodin. Za 1 rok putovali 3 miliardy lir mezi Palermem a Neapolí. A tady začíná jejich síť. Všechny tyhle rodiny spolupracují. Zjišťuju, kdo s kým hovoří, kdo komu potřásá rukou, kdo vraždí, kdo krade. Dokonce i jaké nosí spodní prádlo. Všechno přesně doložené. Mohl bych dostat počítač? Sám jste počítač. Dejte mi cigaretu. Přece jste přestal. No tak, dejte mi jednu. Chtěl bych se s některými sejít. Třeba někdo z nich promluví. I kdyby jeden z nich promluvil, víte, že žraloka můžete zabít dřív, než ho vytáhnete na palubu. Ovšem, když nám Řím dá loď. Mimochodem, vaše pošta od fanoušků. Anonymní výhrušky. Costa říkal, že chtějí lidi rozdělit. Co pak píšou? Přátelské varování. Rockovi Kinichimu se nedá věřit. To jsem dostal taky. S tím rozdílem, že se nedá věřit vám. Má to vodoznak. Je to náš papír. Píše to někdo z našeho úřadu. Nepřátelé zvnějšku, nepřátelé zevnitř. Costa byl moudrý muž. Úžasní korleonští. Sem vedou všechny cesty. A toto Rýna je centrem všeho. Mé pátrání mě dovedlo ke stejnému výsledku. Otázka je, jak ho dostat. Přemýšlel jsem o vaší nabídce. Tvrdě pracujete a já vás v tom nenechám. Chci v tom jít s vámi. Děkuji. Tak generál Dalla Chiesa sem přijede zahájit protimafiánskou kampaň? To je teda něco. To ano. Dostal na kolena i Rudou brigádu. Doufejme, že mafie kolena má. Proč vlastně jedeme tudy? Jedete opačným směrem. Překvapení. Máte mě chránit. To dělá. Chrání tě před tebou. Giovanni, to jsem ráda, že jsi přišel. Jak se daří, Aněs? Dobře, ale ty jsi nějaký bledý. Měl bys jít s námi někdy na pláž. Určitě, to si ležíš v písku a na nic nemyslíš. Hned jak mi udělají lobotomii. Moc práce tě může i zabít. Zvlášť při mém povolání. Čí je 4. příbor? Proč máme toho Morouse tak rádi? To mi řekni. Francesco. Za tohle mi ještě poděkuješ. Už teď s tebou nemluvím. Ahoj, Aněs. Paolo, jak se máš?
Toužím povečeřet se 2 krásnými dámami. Francesco, tohle je Giovanni Falcone, Giovanni, Francesca Morvillová. Moc mě těší. Dobrý večer. Je mi potěšením se s tebou zase setkat. Kdysi jsme se málem zasnoubili. Francesca Morvillová. Tak přemýšlej. Pokud si neměla na rukou pouta, nebude si tě pamatovat. Giovanni, o tom jsem neměla ponětí. Francesca Morvillová. Francesca. Vzpomínám si. 7. třída. O přestávce si mě požádal o ruku. Myslím, že ta skvělá nabídka pořád trvá, ne? Francesca pracuje jako úřednice u odvolacího soudu. Představ si to. Má kancelář v podstatě vedle tebe. Slyšela jsem o tvém úspěchu v kauze Inserilo Spatola. Dneska zatkli dalších 12. Ano, ať žije generál Dalla Chiesa. Na zdraví. Na Novou Sicílii. Ano. Proboha. Musím zavolat Martinovi a Friovi. A musím zařídit 1000 dalších věcí, než vydám ty zatykače. Teď? Vždyť je večer. V New Yorku ne. Francesco, moc rád jsem tě zase viděl. Doufám, že to pochopíte. Omluvte mě. Co jsem provedla? To nevím. Giovanni, nic nevychovanějšího jsem v životě neviděl. Ty mě říkáš nevychovaný. Vím moc dobře, jak strašně ti chybí ženská. Fajn, nějakou si najdu, než se naučíš chovat. Tvoje žena měla pravdu, ty vážně nemáš srdce. Paolo, co se děje? Co je? Odcházíme. Ale Francesca... Jen pojď. Přece ji tam nenecháme samotnou. To je jeho problém, ať se o ní postará. Tomu nerozumím. Máš kabelku? Neodcházej. Ale co Paolo a Aněs? Odešli. Prosím tě, Francesco, rád bych ti to vysvětlil. Posaď se. Moje žena mě opustila. Vím, že to tak možná vypadalo, ale já nepřišla na námluvy, ale na večeři s přáteli. A chtěla jsem se podělit o pár milých vzpomínek. Jsem hlupák. To je všechno, co můžu říct. Aspoň, že jsi vzpomněl. Připijme si. A co se stalo, když jsem tě požádal o ruku? Zazvonilo. Lhářka, nikdy se mi nepolíbil. Měla rovnátka jak z ostnatého drátu. A jak to víš? Giovanni řekla mi, že jsi jí požádal o ruku. To je pravda, ale až po tobě. No. Všechno se mění. Ty jsi miloval operu, že? Pořád miluju operu. To jsem nikdy nechápala. To protože ji neznáš. Poznáš ji. Zavražděný člen parlamentu Pio La Torre a jeho osobní strážce Rosario Di Salvo. La Torre, hlava komunistické strany na Sicílii, byl autorem zákona, podle kterého by samotné členství v mafii bylo považováno za zločin. Stalo se tak právě před příletem generála Alberta Dalla Chiesy a jeho ženy do Palerma. Generál Dalla Chiesa byl nedávno jmenován palermským prefektem. A tak se na památku tohoto zavražděného muže zavazují zaměřit na boj proti speciálním skupinám řízeným mafií. Na ty, kteří jsou údajně mimo podezření, na ty, kteří jsou v centru politického dění. Ale
Nyní především uctěme památku Pia La Torreho a jeho osobního strážce Rosaria di Salvo. Je to pro Sicílii smutný den. Promiňte, Dalla Chiesa je mrtvý. Musíme jít. Zabili všechny 3. Francesco, počkej tady. Pojďte. Mafie nehodlala v případě Daly Chiesy riskovat. Museli se ho zbavit. Co víte o té další oběti? Byl to Chiesův řidič. Vražda! Vražda! Zastavte je! Zastavte je, prosím vás! Prosím vás! Francesco, musíme jít. Francesco. Naschledanou. Francesco, prosím tě, nechoď pryč, zůstaň se mnou. Obdivuji tě, Giovanni. Ale jsme na Sicílii. Mafie vždycky zvítězí a nikdy se nic nezmění. Nevím, jestli jsem dost silná na to, abych ti mohla být přítelkyní. Promiň. Já to chápu. Chápu to. Senátor Lima. Kandidát mafie. Říká se, že když chcete zjistit, kdo objednal vraždu, stačí se podívat, kdo poslal první květiny.
Když se před zánikem říše římské zběsilí barbaři blížili k městu Sagunto, římská armáda se stáhla a opustila místní civilní obyvatelstvo. Ti byli krátce po pádu říše zmasakrováni. Dnešní Palermo je jako Sagunto, protože Řím od nás odvrátil tvář, opustil nás. A my jsme tu zůstali v rukou vrahů. Vycházející politiky. Nyní vidím vycházet z kostela senátora Limu. Pane senátore, už jste někdy viděl tak rozrušený dav? Není to něco nevídaného? Mafie je strašná rakovina. A vyléčit ji můžeme jedině, když budeme spolupracovat. Jestli je mafie rakovina, pak on je pěstitel tabáku. Nic se nezmění. Nikdy bych tomu nevěřila. Přijdu pozdě. No tak ať. Tak pozdě zas ne. Opera. Špatné zprávy? Mám pár nových přátel. Tady je zakouřeno, Roko. Vypadá to, jako by tu hořelo. Haló? Tady váš doktor. Moc práce škodí vašemu zdraví. Dobrý den. Kdo to byl? Nějaký omyl. Už budu muset jít. Počkej na mě, odvezu tě tam. Ne, drahouška. Tak neblázni. Už musím jít.
Pane soudce, vaše pošta. Pane soudce, přišel jsem vám vyjádřit svou soustrast. Co děláte v Kinichiho kanceláři? Hledám. Zesílili vaši ochranku. Začínáte se státu pěkně prodražovat. Aspoň, že ušetří na vás. Co se děje? Myslel jsem, že už to víte. Případy téhleté kanceláře teď vyšetřuje jiné oddělení. Cože? To není možné. Všechno si musí přebrat nový šéf. Tyhle složky neopustí kancelář. Vyžádalo si je k prošetření oddělení, které vyšetřuje Kinichiho vraždu. A já byl pověřen jejich správou. Okamžitě to položte a vypadněte Nemáte odsud. žádnou pravomoc! Až pokud vůbec bude určen nástupce soudce Kinichiho, můžete si to vyříkat s ním. Giovanni, neskončilo to. Amazonský prales, Brazílie. To je dobře, že jsi zase doma. Běžte dovnitř. Co se děje, tati? Běž dovnitř. Promiňte, pane. Neznáte Tomase Bušetu? Jistě. Je to můj bratr, ale neviděl jsem ho léta. Dejte ruce nad hlavu. Ale proč? Řekl jsem ruce nad hlavu. Já nevím, Ruce nad hlavu! Tati! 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 Běž dovnitř! Běž dovnitř! Ani hnout! Ani hnout! Ani hnout! Semi! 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 No tak! Neboj se! Semi! Já jsem Tommaso Buscetta. Podle mluvčího italské ambasády je Buscetta dosud nejvýznamnějším zadrženým zločineckým bosem a měl by být vydán italským úřadům. Buscetta, ve své vlasti soudně stíhaný, uprchl z Itálie do Brazílie, odkud nadále řídil obchod s kokainem mezi Jižní Amerikou, Evropou a Spojenými státy. Letuško! Otevřete ty dveře! Sežeňte rychle doktora! Policejní ředitelství Řím. Kolik lidí jste zavraždil?
Co je to mafie? Tři lidi se ucházejí o místo policejního soudce. Jeden je chytrý a pracovitý. Druhý má dobře situovaný známý. Třetí je pitomec. Vezmou toho pitomce. To je ta mafie. Budu mluvit jen se soudcem z Palerma. Proč jste chtěl mluvit jen se mnou? Mafie si vás váží. Víc než vaši kolegové. Jste zásadový, inteligentní. Dřete jako mezek. Jste věrný jako pes a mazaný jako liška. Člověk se vyvíjí. Chci vám věřit, pane soudce. A co mám udělat? Bojovat s mafií. Poslouchejte mě velice pečlivě. Protože odteď jsou má žena a děti. Vaše žena a děti. Dokážete ochránit jejich životy. Máte mé slovo Siciliána. V jednom musíme mít jasno. Italský stát nemyslí boj s mafií vážně. Budete v tom sám. Rozumíte mi? Ano. Chcete do toho jít? Ano. Mám toho pro vás hodně. Až skončím, stanete se slavným. A budou se pokoušet vás zničit. Profesionálně i fyzicky. Pořád ještě mám pokračovat. Ano. Dobře. Tohle je důležitý. Já nejsem práskač, nechci žádný výhody, ani zvláštní zacházení. Já nezrazuju mafii. Byl to Totorina, kdo zradil mafii. Mě mafie vychovala. Naučila mě prolévat krev. Protože mafii se upisujete vlastní krví. A jinak než krví se z mafie nevykoupíte. Ať moje maso schoří jako tahle světice. Jestli poruším svoji věrnost Cosa Nostře. Bavíme se tu o mafii, ale my tohle slovo nepoužíváme. My říkáme Cosa Nostra. Naše pověst. Jsme muži cti. A člověk cti musí žít podle nepsaných zásad. Musíme říkat jeden druhému jenom pravdu. A pouze pravdu.
A musíme mluvit jen o věcech, které se nás týkají. O ostatním se zarytě mlčí. Znáte rčení? Nejlepší slovo je slovo nevyřčené. To je Cosa Nostra. Rozumějte, jsme lidé jako vy. Vzpomínáte, jak mi došly cigarety? Nabídl jste mi značaté krabičky. Proč jsem si neřekl rovnou o novou? Nejspíš jste se mě nechtěl dotknout. Nejsme tak odlišní. V Cosa Nostře má všechno svůj význam. A všechno se musí dokončit. Víte, pane soudce, proč jsme tak úspěšní? Protože jsme zásadoví. Stejně jako vy. Každý muž cti patří k nějaké rodině, podle města nebo oblasti, kde žije. V čele každé rodiny stojí volený šéf. Jako Michele Greco, boss Čakudy. Nebo Pippo Callo z Porta Nuova. Pěšáci z každé rodiny se organizují do skupin po 10 pod dohledem kapitána jako Pino Greco. Každá skupina 3 rodin si volí zástupce, který ji reprezentuje v řídícím orgánu zvaném výbor. Ten současný vznikl v roce 78. Vedli ho 3 muži. Stefano Bontade, Salvatore Incerillo a Toto Riina. Jenže palermští bosové udělali chybu, když podcenili Tota Riinu. Toho Dacana z Corleone, který zabíjí muže cti pro nic za nic, který vyhlazuje celé rodiny, aby se vyhnul odplatě. Budu řídit. Přesedni se. Stefano! To máš k narozeninám. Riina nepřišel slavit Bontadeho narozeniny, ale jeho pohřeb. Riina nechal zabít 21 Incerilů. Řekl prý, nezůstane ani jejich sen. Zabil ženy, které se provinily jedině tím, že byly manželkami nebo dcerami mužů cti. Ne! Riina unesl Incerilova jediného syna a Pino Greco mu usekl ruce, aby nemohl pomstít svého otce. A pak je nechal sežrat prasatům. Mafie ještě nikdy nezabila chlapce. Ale Riina je zvíře. Mí 2 synové. A... Výbor má své lidi mezi politiky a kontroluje téměř všechny veřejné zakázky na Sicílii. Proto máme dálnice, které nikam nevedou, vyschlé přehrady, prázdné přístavy, zničená města. Ke každému zabití musí mít mafie souhlas šéfa, na jehož území k tomu dojde. Výbor určuje nejdůležitější cíle. Vaše význačné mrtvoly, policajti, soudci, státní zaměstnanci, Costa, Kiniči, tihle všichni. Rozumím dobře, že za všechny ty vraždy jsou zodpovědní členové výboru. Ano. Můžete je pohnat před soud, jako kdyby stiskli kohoutek. Musíte zastavit Toto Riinu. A kromě Riiny i politiky spojené s mafií? Ne. Musíme na to chytře. Čas nenazral.
Ještě je brzo. Když po nich půjdete teď, zastaví vás dřív, než začnete. Bušeto. Bušeto! Když neporazíme hlavně je, nemůžeme porazit Cosa Nostru. To nejdůležitější je teď zjistit pravdu. Pravdu. Mario. Paolo. Tomu nebudeš věřit. Všechno začíná zapadat. Dřív nebo později nám Bušeto poví všechno, co ví. Všechno, na čem děláme, potvrdil a bude svědčit. Můžeme dostat všechny sicilské bose. Pane bože, víš jistě, že bude svědčit? Mám jeho slovo. Paolo, ty jsi jediný, komu věřím. Pomůžeš mi s tím? Jako vždycky. Mimochodem, mám taky překvapení. Dorazil Caponetto? Nečekej, že tě nový prokurátor bude vítat na letišti. No koukáš. Stýskalo se. Kam jedeme? Do kanceláře. Do kanceláře. Domů. Kancelář. Jedeme. Nejspíš bych nemohl dostat jeden z těch počítačů. Nejspíš ne, ha? Zamykají vás jako vězně, co? Ne, jako cennost. Ten zámek funguje. Radši než jít do důchodu, vzal jsem tuhle práci kvůli nesmírnému významu toho, co děláte. Děkuji vám, pane Caponetto. Příliš mnoho práce a příliš velké riziko, než aby to celé zůstalo na jediném soudci. Proto budete pracovat jako tým, dělit se o veškeré informace. Vybírat důvěryhodné osoby. Tak se jim nepodaří nás rozdělit a ani zastavit. Neviděl jste někdo Grekovu složku? Počkejte, co je tohle? Já nevím, to musí být vaše. Vraťte se. Jsem tak Najděte zmatená, to. najdete Tohle to? patří pod Calderone G. Kdo mi vzal Lučéze? Kdo to je? Kdo to je? Nemohl by mi někdo pomoct? Všichni okamžitě přestaňte! Karlo, přestaň se tu každého vyptávat, nasaď si brýle a najdi si to sám. Sofie, chci na všechno nové štítky. Zrovna jsem je nalepila. Tak proč tedy nevíš, že tady je Greco M a Greco P a tady Greco L a dvakrát Greco S? Začněte konečně myslet. A s každou informací zacházejte tak, jako by to byla otázka života nebo smrti. Nestrpím žádný šlendrián. Jestli máme válčit s mafií, musíme být stejně dobří jako oni. Tamhle je! Vidí ho! No, tam. Držte. Jde o zatím největší operaci proti mafii v této dekádě, při níž bylo do dnešního dne zatčeno 326 osob a další mají následovat. Policejní složky na celém území Itálie jsou v pohotovosti a hon na další obviněné, kteří jsou dosud na svobodě, pokračuje. Soudce Giovanni Falcone prohlásil, že mezi těmito muži jsou rovněž mafiánští bosové. No tak, je čas jít spát. Mami, Francesca je tu. Utíkej. Připravený? Marie, tak ráda tě vidím. Marie, tohle je Giovanni. Giovanni má přítelkyně Marie. Hodně jsem o vás slyšel. Omlouvám se. Zkoušela jsem vám volat, ale nedovolala jsem se. Obě děti dostaly chřipku a je to hodně zlý. Ahoj, teto Francesco! Sáro. Zrovna jsem viděla pana soudce v televizi. Nevěděla jsem, že je to tak vážný. Máme odejít? Mám děti. Promiňte. Nechápu, proč si mě tahala z práce na návštěvu k hysterický ženský. Ty vůbec nic nechápeš.
A není to hysterická ženská, je to moje dobrá přítelkyně. Co je s tebou? Ty víš, na čem dělám. Víš, co tenhle Bušetův případ znamená. A jestli to ty a tvá hysterická přítelkyně nezvládnete, nemá smysl, abychom pokračovali. Fajn. Dělej, jak myslíš. Což stejně budeš. A nejednej se mnou jako s idiotem. Možná to tak bude nejlepší. Pro koho? Děláš to snad pro mě? Snažíš se mě chránit? Giovanni, zastav. Zastav. Co pak se děje? Chci pravdu, zasloužím si ji. Jsem nejistý. Myslím, že mám strach. Ale to by měl na tvém místě každý. Francesco, ne o sebe, o tebe. Když jsem byl sám, bylo to jiné. S tebou myslím na život ve dvou. A to nejde. Giovanni, miluješ mě? Nechci, aby ti ublížili, Francesco. Ale nedokážu tě opustit. Giovanni, ublíží mi, když mě opustíš. Víš, můj dědeček byl ten nejhorší řidič na světě. A má babička se bála, že každý den bude jeho poslední. Byla přesvědčena, že umře při nějaké nehodě. Dneska je mu 86 a pořád řídí. A co tvoje babička? Umřela už před lety. Na ty svoje strachy. Giovanni, já tě taky miluju. Ani nevíš, jak. Co s tím uděláme? Neměl jsi doma lepší kravatu? Tobě se nelíbí? Vezmi si. Jo, dobrý. Lepší je to. Berete si Giovanni Falcone, Francesku Morvillovou za svoji zákonitou manželku? Ano. Berete si Francesco Morvillová, Giovanniho Falcona za svého zákonitého manžela? Ano. Prohlašuji tímto vaše manželství za pravoplatné. No, gratuluju. Jsem první, kdo políbí nevěstku. Blahopřeju, pane soudce. Hodně štěstí. Děkuju, Lauro. Blahopřeju, Francesco. Děkuju. Blahopřeji. Důkazy, osobní údaje, bankovní záznamy. A co je tohle? Výhrušky. A Paolo, potřebuju kombinaci k tvému sejfu. Proč? Kdyby tě zabili, jak bych ho otevřel? Klidně ti ji dám. Když ty mi dáš tu svou. Ano? Tak zatím hoši. Falcone? Tady je taky Falcone. Co tvé líbánky? Skvěle. Jsme s Paolem jako dvě hrdličky. Miluju tě. Já tě taky miluju. Giovanni Falcone. S ženskýma končím. Giovanni. Ahoj, Lauro. Něco pro tebe mám. Nini! Nini!
Promiňte, že vás ruším. Neměli šanci. A ona se na to musela dívat. Je to pořád dokola. Nikdo je nedokáže zastavit. Jsou jako posedlí. Haló? Jo, dobře. Je na policejním ředitelství. Už musíme jít. Co se stalo? Francesco. Zabili Niniho a jeho osobního strážce. Pane Bože, pane Bože, pane Bože. Neplač, Francesco, neplač. Laura, jak je na tom Laura? Musíme se postarat o Lauru a chlapce. Giovanni, Nini ho zabili, protože se nedostali na nás. Když tu zůstanem, najdou si způsob. Máš pravdu. Co pak? Já mám strach. Neboj se, všechno bude dobrý. Jsme skoro na místě, je krásný den, žádný turbulence, není čeho se bát. Ona nemá strach z létání. Fredo, podívej. To je ostrov Asinára. Už jsme tu. To je náš hotel? Hotel? Budeme tam sice bydlet, ale vlastně je to vězení. To je něco. My půjdeme do vězení a mafie je na svobodě. Vězení s maximální ostrahou ostrov Asinára. Už ji viděl, doktor? Zdá se jí o tom, že jí tatínka rozstříleli na kusy. Zmůže s tím doktor něco? Můžu něco udělat já? Vzdát to. Našel jsi složku Pipakala? Je tamhle. Palermský soud, trestní řízení, stát Itálie versus Cosa Nostra. Stoly, které vidíte, používali stovky právníků a svědků. A tady 30 kovových klecí pro obžalované. Detektory kovů, elektronické monitory, bezpečnostní alarmy. U každých dveří televizní kamery. Okolí bunkru budou hlídat 3000 ozbrojených vojáků. Soudcové Falcone, Borsellino, Quarnota a Di Lello sepsali obžalobu o 8000 stránkách.
S dodatky čítajícími další 4000 stran navazují tak na úsilí zesnulého soudce Rocca Chinnichiho, který s touto prací začal už před více než 3 roky. Pane soudce! Pro vás. Podívej. Co je to? Účet. Za vězeňský pokoj a stravu. Žertuješ. To si nechám zarámovat. Dnes se v Palermu píše historie. Vězení Ucciardone Palermo. Mafii vyvrcholilo dnes hromadným procesem s více než 300 obžalovaných členů Cosa Nostry. Po celém roce příprav tento takzvaný maxi proces vyvrcholí výpovědí Tomasa Buschety o vnitřních operacích mafie. Za tímto neuvěřitelným procesem stojí státní úředník Giovanni Falcone, který však sám nepovede žalobu. Celý proces budeme přenášet živě od začátku až do konce. Giovanni Falcone tak mocnou osobností. Promluvíme si s jeho příznivci i odpůrci. Potraty mají na svědomí víc životů než mafie. Není lepší vytvořit něco dobrého pro tento svět, než jenom slepě potírat zlo? Proč se nezeptáte sami sebe, jakou dala mafie světu tvář? Všichni se vyhýbáte tomu nejdůležitějšímu. Jaký to bude mít důsledek pro sicilskou ekonomiku? Toto je proces s kriminální organizací zvanou Cosa Nostra, která s nenávistí a zastrašováním přinášela a stále přináší smrt a hrůzu. Včera večer se začaly tvořit fronty zvědavců, kteří touží vidět korunního svědka celého procesu. Předvolávám svědka Tomasa Buschetu. Kryso. Uveďte své jméno. Tommaso Buscheta. To je Michele Greco. Nařídil víc než 70 vražd, včetně vraždy Rocca Chinnichiho. Vraždu realizoval Pino Greco. Ticho! Ticho v soudní síni! Michele Greco. Říkají mu papež. Poznáváte tohoto muže? Ano. Luciano Ligio. Rád zabíjí. Stačí jedno chybné slovo a ve vzduchu je cítit smrt. A číslo 35? Pippo Callo. A vím něco, co on neví. Vím totiž, kde je jeho syn. Já jeho syna nezabil, protože on osobně mi nic neudělal. A kdo ví, možná, že z něj vyroste správný muž. Ale kdyby mi teď někdo dal do ruky zbraň, zabiju Pipa tady přede všemi. Mí dva synové mu nic neudělali. Ovšem on je zabil, protože nesli jméno Buscheta. Proč si nezabil mě? Však se dočkáš! Ticho! Ticho v soudní síni!
Smějete se, protože máte strach. Hra skončila, Pipo. Je konec. Ty jsi skončil! My nikdy neskončíme! Ticho! Takže vy tvrdíte, že tito pánové jsou všichni podle vás chladnokrevní zabijáci, přestože nikoho vlastníma rukama nezabili. Ty vraždy objednali. Takže když někomu přikážu, aby lhal, dělá to ze mě lháře? Když vyrobíte auto, které zabíjí, koho obviníte? Dělníka u pásu nebo majitele společnosti? K žádné vraždě nikdy nedojde bez příkazu bose. Zákon Cosa Nostry. Ano? Dobře, díky. Giovanni, budou číst rozsudky. Jdu s tebou. To je soudce Giovanni Falcone! Pane soudce, jak se dnes cítíte? Pane soudce, nebojte se rozsudky života. Iniciátor tohoto neuvěřitelného maxi procesu Giovanni Falcone si právě razí cestu k bunkru. Tak si to stihnul. Jménem všeho italského lidu prohlašuje tento soud města Palerma Totarínum vinným ze zločinu vraždy, vyděračství a únosů a odsuzuje ho k doživotnímu vězení. Tak to je skandál! Soud města Palerma prohlašuje Michela Greka vinným ze zločinu vraždy. Ticho! Ticho! Vinným ze zločinu vraždy, vyděračství a odsuzuje ho k doživotnímu vězení. Ticho! Ticho! Soud prohlašuje Pipa Kala vinným z vraždy a ozbrojeného napadení. Parkant! A rovněž za výrobu a distribuci heroinu. Za tyto zločiny ho odsuzuje k doživotnímu vězení. Na všechny z protimafiánského klubu. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Opravdu jste mi nemohli dát lepší dárek na rozloučení. Takže jste se rozhodl? Ano. A vím, že předávám vedení klubu do nejpovolanějších rukou. Připijme muži, který se jistě stane příštím státním prokurátorem. Na zdraví. Na zdraví. Na Giovanniho. Mám dojem, že soudce Falcone je na tuto funkci mladý. Když ho dnes zvolíme státním prokurátorem, za 10 let bude u nejvyššího soudu. Je to fér vůči všem těm, kdo čekali mnohem déle? A dále. Já nevěřím na kult osobnosti. Hlasuji pro soudce Melliho. To je Melli. Giovanni. Je na cestě, jistě dorazí. Jelikož soudce Melli nikdy nepracoval jako vyšetřovatel mafie, nemohu pro něj hlasovat. Soudce Falcone nemá soupeře.
Den, kdy začneme některého kolegu soudce vyzdvihovat jako genia a supermana, bude dnem návratu k fašismu. Hlasuji pro soudce Meliho. Jsem pobouřen! Budeme tady sedět a popírat fakt, že soudce Falcone je motorem, který nás všechny žere kupředu. Vyhrál jste. Dokázal jste to. Gratuluji. Děkuji mnohokrát. Děkuji za vaši podporu. 14:10. Nemohli jsme s tím nic dělat. Je to skandál. Totální nesmysl. Bitva je ztracená, když zůstanete sám. Pak vás mohou zabít. To rozhodnutí nám připadá jako nesmyslné. Příliš neadekvátní. Víte prohlášení, co si ho tak Co si myslíte? Budu dál pokračovat ve své práci. Zůstávám tam, kde jsem. Nic víc nemám. Zůstaňte, pane Bonelli! Zůstaňte, máte na soudce Falcone! Soudce Falcone! Prosím! Příliš vysoké! Tak, co jsem vám říkal? Vzpomínáte? Italský stát nemyslí boj s mafií vážně. Co je třeba? Řekněte mi, jak mohl toto Rina žít 23 let uprostřed Palerma, oženit se, splodit 4 děti a zůstat na svobodě. Ta pravá válka vypukne teprve, až stát uvězní Rín. Víte, kam vás odvážejí? Někam do Ameriky. Budu žít v cizí zemi. Žádná minulost a hrdost. Ale aspoň uvidím vyrůstat své děti. Vy nechcete děti? Člověk by měl na tenhle svět přivádět své děti, ne sirotky. Milujete svou ženu? Velice. Dobře. Protože nakonec to je to nejdůležitější. Pane soudce, děkuju. Jsem tu proto, abych provedl změny. Má práce spočívá ve zvýšení Nečekejte od nás, že budeme vyšetřovat krádeže, dopravní přestupky a prostituci. Nechce šéfa domluvit. Tahle kancelář má hromadu nevyřešených případů. Zajisté odvedla úctyhodný kus práce. Ale nemůžeme házet kameny po každém mafiánském psu. Na Sicílii je i jiná kriminalita. Je to pravda, že tchán vašeho syna je mezi uvězněnými mafiány. To stačí. Děkuji, pane Falcone. Bojovali jsme s mafií a teď budeme bojovat s tímhle bláznem. Jestli prohrajeme bitvu s Melim, nebudeme s mafií bojovat vůbec. A když si mám vybrat, jestli s mafií nebojovat nebo bojovat jednou rukou, tak radši bojovat. Chce někdo kafe?
Jo, já si dám, díky. Já taky. Soudce Corrado Carnevale, nechválně známý tím, že při odvolacím řízení neváhá využít ve prospěch členů mafie i drobných formálních nedostatků, dnes opět dostal své pověsti, když osvobodil mafiánského bose Michela Greca, odsouzeného za vraždu soudce Rocca Chinnichiho. Tím se počet Carnevalem osvobozených členů mafie k dnešnímu dni zvýšil na 37. Nic se nezměnilo, nic. Jestli ti nabídnou tu práci v Římě, vezmeš ji? Ne. Jak to můžeš vydržet? Po vší té dřině a obětech. Po všem tom šílenství. A k čemu to bylo? Je to má práce, tak ji dělám. Prego! Je to bomba! Kde? Běžte, běžte! Utíkejte! Pryč! Rychle, utíkejte pryč! Pryč! Kdo věděl, že tam budete? Jenom policejní ředitelství a moje kancelář vědí, kde jsem, když odjedu z města. Chcete říct, že se vás pokusil zabít někdo z policie? Ne. Uvádím jenom fakta. A jak víme, že jste tam tu bombu nedal sám? Kvůli své publicitě. Moje rezignace. Je ti jasné, co budou lidé říkat? Je mi jedno, co říkají, Paolo. Nejde to. A víc než pod milím budu prospěšnější v Římě. Máš pravdu. Já jenom chci, abys byl šťastný. A co to znamená? Zasloužíš si to. Ty i Francesca si zasloužíte víc. Štěstí je pro děti. Giovanni, proč ty si někdy neodpočineš, ha? Nemůžu. Než toho budeš litovat. Jsi jenom člověk. Víš, Paolo, můj otec se chlubil tím, že si v životě nedal ani pauzu na kafe. A díky tomu měl lepší život? Tak měl? Ne. Slib mi, že to zkusíš. Slibuju. Po tomhle se ti bude stýskat. Hlavně po tobě. Ministerstvo spravedlnosti Řím. Neobáváte se o svůj život? Pane soudce! Pane soudce, no tak. Pane Falcone! Krátké prohlášení. Pane Falcone! Pane soudce, no tak zastavte se. Pane soudce, proč jste se vlastně rozhodl opustit soudní síň? V Palermu jsme se snažili vyčistit a zrenovovat jedinou místnost, ale při boji s mafií je třeba vyčistit celý justiční palác. A jen uklízeči nestačí. Potřebujeme inženýry a nové zákony. Rád bych prosadil americký model, včetně zákonů na ochranu svědků. A měli bychom zřídit italskou FBI. Jak se díváte na to, že soudce Carnevale osvobozuje vámi usvědčené mafiány? Ano! Bez komentáře. Myslíte, že se někdy dočkáme konce mafie? Mafie to jsou jen lidé. A jako všechno lidské má počátek a bez pochyby bude mít i konec. Doufejme, že v zájmu nás všech je už blízko. Na co si připijeme? Na nás. Na naše výročí. Pane bože. Neuvěřitelné. Je to jediné datum, které nenosíš v hlavě. Já myslel, že operu nesnášíš. Člověk se učí. Vybrala jsem dobře? Ano, výborně.
A tady ten hrabě, který ignoroval svoji ženu, protože se domníval, že našel něco lepšího, si nakonec uvědomí, že ona je jeho radost, jeho vášeň, jeho život. A z celého srdce ji poníženě prosí za odpuštění. Miluju tě, Francesco. Ty jsi můj život. Soudce Giovanni Falcone a všichni jeho příznivci museli cítit zadosti učinění, když nově jmenovaný předseda Nejvyššího soudu potvrdil většinu rozsudků vynesených při palermském maxiprocesu. Ještě téhož neodpoledne byl zavražděn senátor Salvatore Lima, současný nejvlivnější sicilský politik. Podle vyšetřovatelů stojí za vraždou s největší pravděpodobností mafie. Letím do Palerma. Cože? Slyšela jsi, že zabili Limu. Je to jejich vzkaz všem politikům. Tohle se stane, když porušíte sliby. Stará aliance se hrotí, Francesco. Nikdy nebyli zranitelnější. Proč musíš letět zrovna ty? Protože chci. Chci vidět Paola a je květen, La Matanza. Tu jsem si nikdy nenechal ujít. Odporné. Proč se chceš dívat na zabíjení ryb? Francesco, já tam musím. Palermské letiště. Ráda vás vidím. Vítejte. Mario, já myslel, že tě povýšili. Taky, že ano. Tak proč jsi oblečený jako člen ochranky? Víte, když jsem slyšel, že přiletíte, nešlo to jinak. Pane soudce? Federico? Pane soudce? Dobrý den. Palermo. Mario, udělej mi laskavost, nech mi řídit. Když jste řídil posledně, skončil jste jako ženáč. Tentokrát přijdou děti. Pane soudce! Pane soudce! Bože můj! Giovanni byl nejlepší přítel, jakého tato země měla. Země požehnaná Bohem a prokletá člověkem. Říkám to proto, že za jeho smrt je kromě jiného zodpovědná také naše legislativa a ministerstvo spravedlnosti. Giovanni zemřel dávno před oním 23. květnem. Umírat začal, když se Meli stal státním prokurátorem.
Chci pokračovat v Giovanniho díle a hledat pravdu. Bojím se ale, že nebudu mít dost času. O 2 měsíce později byli Paolo Borsellino a 5 členů jeho ochranky zavražděni. Pohřeb probíhal v bouřlivé atmosféře. Pozůstalí při něm insultovali představitele státu, který nedokázal Falcona a Borsellina ochránit. 15. ledna 1993 policie konečně zatkla Tota Riinu. Byl obviněn a později uznán vinným z vydání příkazů k zabití Falcona a Borsellina. Tyto vraždy přiměly italský stát k zatím největšímu tažení proti mafii za poslední desetiletí. Na Sicílii bylo vysláno 7 000 vojáků. Několik stovek mafiánů se uvolilo spolupracovat s policií. Celá třetina italského parlamentu byla podrobena nějaké formě policejního vyšetřování. Křesťansko-demokratická vláda se zhroutila a bývalý ministerský předseda Giulio Andreotti stanul před soudem pro spolčování s mafií. Obvinění v plném rozsahu odmítl. Tommaso Buscetta žije i s rodinou kdesi ve Spojených státech. Giovanni Falcone a Paolo Borsellino změnili navždy tvář své země. V českém znění Lukáš Hlavica, Jiří Zavřel, Zlata Adamovská, Ladislav Potměšil, Jaroslava Brousková, Václav Knop, Petr Křiváček, Karel Richter, Karel Chromík, Jaroslav Horák, Daniel Rous, Lucie Kožinová, Hana Kolářová, Bohdan Tůma, Jiří Valšuba, Antonín Navrátil, Vilém Omcirk, Rozita Erbanová a další. Překlad Kateřina Brianová, zvuk Michal Beringer, produkce Veronika Trefná, dialogy a režie Jiří Kvasnička. Vyrobilo HBO v produkci společnosti Dubtrax v roce 2002.